Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, které je ze hry Happy Wheels. Dobře. Takže, ne, to jsem nechtěl. Back. Dáme si takhle. Dělej, tak. A já jsem dostal... Ne. Někdy, nevím kdy, od tohoto člověka. Nevím, kdo to byl už, ale... Tady ten má jméno v té hře, že bych si mohl zahrát nějaký mapy, že je vytváří. Jako, mě by nenapadlo natáčet to, ale když mi to tady řek, tak můžem. Takže faster, can hop. Aha. Výborně. To se mi povedlo. Go. Faster as you can. To nejde. To co? Ještě jednou to vyzkouším, ale to nejde, ty ono. Nejde to. Cool neon run na to, abych si dal bicyklistu. Co se jako dá udělat? Jde to strašně rychle dolů, ne? Čeká, takže ještě hop. Ne. Jeď. To nejde. Ještě jednou a pak vyměním charakter. Dobře. Měníme charakter. Jo, to bude on čo, to já potřebuju. Vidíte, jak jsem frajer? 5 vteřin mi to zabralo, super. Nějaký dobře ohodnocený mapy. Dáme si zase tatínka. Lagy. S tím to nepůjde. Tohodle si dám, to je frajer totiž. Jeď. Myslíte, že ještě žije? Jestli na... kašlu na ten level. Neon. Super. Neon. Já mám rád neon. O co tu jde? Dobře. Mám další level. Go fast. Namyslel si tohle. Aha. Viděl jsem šipku správně. Ano. Tak počkej, tam jsem si dolů. O, tenhle neumí brzdit. S tím to nedám, ten neumí brzdit. Jo, dáme to s tímhle, to je frajer totiž. To je ubrzdí, ne? Dobře, ubrzdil neúspěšně. S tím to taky nepůjde. Jo, tady s tím. Ne! Dobře, ještě někdo jiný. Tak. Co je? Ne! Ne, po hlavě dolů, a je to, dobrý, a katapult se ještě zahrajeme, bum, vyhrál jsem, takže já děkuju tomuhle, počkej, ještě Skyfall, to se mi líbí ten název, hop. Hej. No, dobře. Ještě tohle se mi líbí název. A to bude všechno, co dneska zahraju od tohoto autora. A pak půjdem na ty... Ne, neumírej.
omřel. Ne, ne. Ne, dopředu jeď. Salto style. Dobře. To přejdu, to projdu. Dobrý. A teď. Já, Makarena. Dobře. Tohle zavřem, to je vůbec nezajímavý. A... Jak to nebylo na ten level, to bylo nic. Ten level byl dobrý. No a já teda děkuju tomuhle autorovi. Celkem dobrý level máš. A zahrajem si, dáme si je podle ratingu. Aktualizujem. Tak, máme tu... Tady ten level krásnej. Letím na měsíc. Nebo taky ne, jak se to mění? Co to je? Já to neznám, ne, to nechci hrát. Speedball. Neon Speedball, nebo jak se to jmenoval. Jasně, a co mám dělat? Tak já to budu jen tak čekat. Dobře. Budeme zatím cvičit, budeme dělat chyby. Tyjo, Asalta, dobře. Dobře, děda, tyjo. A pojď. Zase, ten si jede svoje, tyjo. Tyjo, tohle se taky zvládá, tyjo, to je frajer. Jo, z chyby. Budeme dělat z chyby. A jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. A salto, pojď. Salto. Salto. Na mě nebaví. Tak. Rope swing. Dobře. Fuck. Ještě. Tyjo, teď jsem si to dal hustě. Jak to? Jsem se chytil moc nahoře. Ne. To jsem se nechytil vůbec třeba, že jo? Ty vogo. Jsem nechytil ani toho prvního provazu. Co děláš? Chyť se. Ne. Erko. Tyjo, já se... Teď se mi to povede. Jo, chycem se. Chyť se. Ne, ne, Tak jo, dávám tomu ještě dva pokusy. Ještě dva pokusy, říkám. Ne. Poslední pokus. Poslední pokus. Pojď a teď to zvládneš. Dobře, frajer, ale chyť se. To je poslední pokus. Dobře. Tak ještě si zahrajem tohle. PewDiePie quiz. To bych mohl zvládnout. Hold CTRL when falling. Have fun. What is PewDiePie real name? Jaké je jeho opravdové jméno? To je Felix, to musí vědět každý. Oh, ne, ne. What was the game in the first video? Ty, já bych řekl, že Amnézie.
Ajaj, amnézie je špatně. Dobře. Tak to jsem opravdu nevěděl toto. Takže teď už vím, že to je Minecraft. Ne, tady to, ne. Dobře. Hop. A jdem. What is PewDiePie's dog name? Maja. Správně. Jinak ta otázka byla, jak se jmenuje jeho pes a tohle. Where is PewDiePie from? On je, to je, z jaký země pochází a on je Švéd, to vím. Tak. Brofist! Dobře, znám PewDiePie. Jakž takž. Aspoň, že tak. Epic. Pak sáme PewDiePie and Toby. Jo. Aha, oh my leg. Oh shit. Ale na, jo, prošel jsem. Jsem frajer. Ne, jsi to zabugl. Dobrý. Tady odsaď. To nejde už s tímhle, bože, jo, je to dobrý. Vylez nahoru. To nejde. Hop. No jasně, ne. To ne, dáme si tady toto. Já nevím, jak dlouho nahrávám, vůbec třeba to střihnu pak někde. Bože. Ale já nevím, který ho mám radši. Tak, ne, tak dáme PewDie, dobře. Dobře, no. Já mám rád oba dva. Není fér tohle. Ne, to nechci, já chci 999% impossible. Jasně, to asi nevyjde. Kde je ten pogovůl tady? Oh. Myslím... ne. Tu bombu musím schodit. Výborně! Ještě tady ta bouchne. Tady ta ještě bouchne. Boom! To je opravdu impossible. Je, tak. Mám rád ty kvízy. Bych si nějaký ještě zahrál. A nebo Bolt, ne. Tady, ne, kde to je? Tady, easy. Dobře, jestli je to easy, tak bych to mohl zvládnout. Ne, spadni. Pryč! Drž se! Ne, nepouštěj se! Je to easy a já hned prvním míčkem prčit. Hodím smrt a hop. To není možný. Jo. Dej mi ten míč. Ne, míč. Ej. Dobře, já. Are you the ninja? Jsem ninja. Co dělá? Ne! To je kraten. Ne. Ne, já netrefím ani tohohle dět. Do prčic! Ne! Jo, zabil jsem dva. No tak, stoupni si. Dobře, trefil jsem ho. Trefím všechny. Dobře, ještě. Tak a máš to. Znova. A ruce nahoru.
A bum. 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 Ne, ne, ne. Ne. Nehraju. Ale si zahraju, to jsem hrál nebo ne? Ne. O, to se mi líbí design toho levelu. Dobrý. Uf. Dobře. Hned po prvním hodu jsem umřel. To je zelený nějaký, ne? Otazníček, to bude smrt. Ne, nejsem mrtvej, vytáhni ten záchod. Hodí ho do hajzlu. No, záchod do hajzlu hodit nejde asi. Kde je vítězství? Ono je tamhle nahoře, já jsem se ho nevšiml. Tak to nedám, jste blázni, ne? Záchod, počkej, spadne záchod. Chytám. Dobře, golman. Na to kašlu a tohle nemám. A tam hrám si poslední tři levely, já nevím, jak dlouho to je zaplý. Takže si vyberu nějaký dobře. Ah. Ha. 96,6% bych mohl zvládnout. Tak střílej, bomba. Oh shit, teď na ní stojím, dobře. Easy. Na první pokus, lidi. Dobře, ten se mi počítá. Já bych si zahrál. Já bych chtěl... Penalty! Oh, dobře, vychytal jsem to. To je golman! Chyť se tyčky! Jsem to ale golman znova, to mě baví. Ne, míš jde do brány! On mi nedá gol, jo dá. Tyjo, já budu mé hrát za Barcelonu, jako připravte se. Tyjo, tohle byl catch. To mě baví. Dobře, poslední. Chyt to. Dobře. A ještě si dáme Logomaster. Lom. Bom. Se mi nějak nechce líbit, protože... Za A mám... Ne! Bom nahoru! Bom! Dobře, tak spadni dolů. Já ještě skočím nahoru, budete... Shit! Pojď! Pojď! Ne! Chyť se. Dobře. Tak jo. Poslední level, takže ty penalty to nebyl level pořádný. A bude to... Zahraju si... Zahraju si... Zahraju si... 2000 years later. Zahraju si Bottle Run nakonec, dobře. Ten vyhraju. What the fuck? Dobře, musím to zvednout na zadní. Co to kurňa je? Se mu urve tělo, když nabourá, to je blbec. Možná by to šlo líp matce s dětma. Já to nemůžu udělat normálně. A mám trošku lagy. A little bit. A je to tam.
Jo, ťuknul jsem to zadní kolo. A... ještě si to dáme s tímhle, protože s tím je to... Jo, jasně. Dobře, tam byl problém v levelu. Takže s tímhle je to, přiznejme si, nejtěžší. Takže jako koukejte, tyjo, normálně. Let zpátky. No, dobře. Díky, že jste se koukli na tohle ten díl Happy Wheels. A snad se uvidíme u příštího videa. Takže můžete lajkovat. To, jak se to jmenuje, komentovat, odebírat, sdílet, mluvit o tom, co se s tím ještě dá. A koukat znovu a znovu. Ale to nemusíte, ale můžete. No, takže to je všechno, no, takže čus.